Dobrý večer, já vás vítám jménem Unie grafického designu na 57. semináři, který se bude týkat UX designu a naše pozvání přijali Martinové, Kopta a Zatovič a tímto jim předávám slovo a přeji vám příjemný zážitek. Tak, my asi nějak začneme. Rádi vás tady vidíme, přišli jste v hojném počtu. Začneme asi rovnou z hurta jedním takovým designérským klišé, že lidi nečtou, takže my počítáme s tím, že jste si nepřečetli, kdo jsme a co děláme. Tak já bych rovnou představil tady Martina Koptu. On pracoval v Seznamu jako designér, teďkom má testovací lab, provádí uživatelské testy a zabývá se uživatelským výzkumem a je v tom opravdu dobrý. Děkuji. Martin Zatovič dělá v agentuře, která se jmenuje Don't Panic a vlastně pomáhá lidem k inovacím v poslední době. Asi jeden z mála designérů, který našli odvahu korporace učit něco nového. Tak a jelikož jste si to teda opravdu nepřečetli, tak my vám dneska povíme o tom, jaká je role u UX designéra, co od něj můžete očekávat za výstupy jako grafický designéři a proč by i grafický designér tak trochu měl být jako UXákem. Začneme tím, co UX není. UX nevypadá takhle. A dokonce nevypadá ani takhle. My když jsme se připravovali na tuhletu přednášku, tak jeden vlastně z předpokladů, co bychom mohli říkat, by bylo vysvětlit, jak fungují AB testy a jakým způsobem vlastně UX designéři sledují výkonnost svých vlastních návrhů a podobně. A my jsme s Martinem oba dva vlastně hodně skeptický k nějakému multivariátnímu nebo AB testování. AB testování je testování, kdy proti sobě postavíte dvě varianty, pustíte je mezi lidi a statistickýma metodama vyhodnocujete, která z těch variant funguje. A tadyhle na těch slidech je docela, nebo na těch screenshotech je docela hezky vidět vlastně jakoby dva pokusy o AB testování, kdy, já nevím, řekni to, Martine, já to fakt, jako mě to nejde ani přes pusu. Jeden z těch AB testů, ten, co vidíte z vašeho pohledu vlevo, tak testuje, že formulář by měl být umístěný nahoře nebo dole a vychází mu z toho, že konverze jsou o 304% větší, když je umístěný až dole. A tady ten druhý test testuje tu samou věc, jestli by ten formulář teda měl být jako už nahoře, a ze 43% je větší konverze, když je nahoře. A proto si myslíme, že ty AB testy na cizích webech nejsou moc dobře aplikovatelné do vlastní praxe, bez toho, abyste si to aplikovali a udělali ten test u sebe. Jako pokud už AB testování, tak vlastně sami si udělejte nějaký AB test. A abyste si potom ověřili, že ten AB test skutečně jako je relevantní, tak můžete zkusit udělat takzvaný AA test. AA test znamená, že proti sobě pustíte dvě úplně stejné varianty. A to, co vidíte na tom slajdu za mnou teď momentálně, tak to je výsledek takového AA testu, který je puštěný na zhruba stejně velký vzorky lidí. A přesto jedna z těch variant dopadla výrazně líp. Ale je to dokonce jako statisticky propočítaný tak, že je to jakoby relevantní výsledek a měli byste se jim řídit. Takže jenom prosím, dneska se s náma opravdu o statistickém vyhodnocování návrhů nebavte, nebyla by s náma žádná legrace. A ještě o druhou věc jsme vlastně byli požádáni, aby jsme nějak vnesli do ní světlo. A to je vlastně popsat, v čem se potkávají nebo nepotkávají naše profese. A já jsem si na pomoc vzal takovou anketu, kterou minulý rok dělala firma Zalando, která si není úplně nutný vědět, co dělá, ale prostě strašně moc hajruje teďko designéry a chtěli si udělat sami představu o tom, v čem se vlastně liší naše profese. A když se podíváte na průběh těch grafů,
tak když spozorníte uprostřed vedle sebe, jsou dva grafy, v jednom vlevo je graf o skillech UX designéra a vpravo je graf o skillech product designéra. A ty grafy mají vlastně víceméně stejný průběh, akorát u toho UX designéra my jsme takový víc namyšlený, tak prostě ta jedna část je taková hodně nabustřená. A takže víceméně jde o lidi s téměř stejnýma skillama a přesto mají prostě jiný nálepky. Takže nám je úplně jedno vlastně, jestli nám budete říkat UX designéři nebo produktoví designéři, nebo jak chcete. To, co je nad těma dvěma grafama nahoře, tak je pohled na UX researchera, což je asi moje role nejvíc. A všimněte si, že když porovnáte ten průběh toho grafu s těma skillama s tím UX designérem pod tím, tak zjistíte, že vlastně UX researcher je designer, který mu chybí polovina skillů. Takže trošku se dá říct, že to je specialista. A když se podíváte vedle toho UX researchera, je vlastně graf, který kdyby se dal dohromady s tím UX researcherem, tak dá dohromady zase toho UX designéra. Ten druhý graf patří interakčnímu návrháři. To je zase specialista, protože neumí všechno, co ten UX designer. A chybí mu právě ty skilly, který má ten researcher. Jo, to už je lepší. A jsme si říkali, že se podíváme i na vizuálního návrháře, nebo vy možná říkáte grafika. A zjistili jsme, ano, vizuální návrháři se s UX designéry vůbec nepotkávají. To jsou ty grafy dole. A zase jsou dva, protože ten graf vlevo říká, co umí vizuální návrhář, aspoň doufám, že tak je. A ten graf vpravo říká, co je UI návrhář. A můžete vidět, že zase UI návrhář je specializace, protože mu chybí velká část těch skillů toho vizuálního návrháře. Tak jenom pro začátek prostě jsme si chtěli vyjasnit, já jsem specialista, protože já jsem researcher, já nemusím umět malovat. A Martin je UX designer, on je prostě ten genericky dobře vlastně vybavený návrhář. Tak a my jsme se rozhodli, že vám ukážeme, jak spolupracovat s UX designérem na projektu pro klienta, kde vlastně ani jeden z těch designérů není přímo zaměstnanec nebo prostě interní pro toho klienta, ale oba dva jsou najatí a jsou zvenku, takže nemají takovou možnost jakoby být ponoření v té firmě. Začíná to obvykle tak, že klient má nějaký problém. Často si myslí, že problém nemá, často si myslí, že problém je, že nemá web a nějaký by chtěl. Když je klient osvícený, tak ví, že potřebuje UX designéra a grafického designéra a pár dalších lidí, jmenovitě nějaké vývojáře, copywritera, nějaké frontend vývojáře třeba. Jak zjistíme, jestli je klient osvícený? Tady na tom obrázku je něco, co mu se říká, myslím, design maturity model. A v podstatě to ukazuje, jak vnímá design. Úplně na spodku vnímá design jako něco, co nemá hodnotu a pro něho to vlastně jako není důležité. Nad tím je vlastně možnost, kde design vnímá, že to je vlastně ten styl, jako jak to vypadá a hlavně to chce mít hezký. Nad tím vnímá design jako, že to je funkčnost, jak mu to funguje. A pak přichází ta část vlastně, kde přijdou ke sloutí UX designéři a to je to, že vnímá design jako řešení problému a jejich hledání zejména. Co ten klient chce? Ten klient chce zisk. Jinými slovy, chce návratnost své investice, chce minimalizovat riziko, že se to nepovede a chce projekt, který nebude muset každé dva roky udělat odznova, ale bude udržitelný a bude moct s ním pracovat. A taky chce, aby to bylo pěkné. Když jsme před chvilkou se dívali na ty skilly těch jednotlivých profesí, tak vlastně to, o čem Martin mluví, tak by se dalo říct, ale od toho je tady přeci business analytik. Problém je,
že business analytics se příliš soustředí na ten business, příliš se soustředí na to, jaké je zadání od toho vlastníka projektu nebo prostě od klienta. A UX designer se od business analytika liší tím, že se snaží hájit zájmy uživatelů, což může někdy dopadnout dost vlastně schizofrenní situací. A musí nějakým způsobem postavit proti sobě ten biznis a zároveň uspokojit problémy, který má nějaký třeba zamýšlený uživatel a zároveň musí myslet na nějaký jeho pohodlí nebo uspokojení. Nestačí říct, že jsme vyřešili ten problém toho uživatele, musíme mu doručit ještě nějakou hodnotu, která je třeba popsatelná jako ergonomie, použitelnost a podobně. A proto vlastně pro nás jako pro UX designéry je úplně nepředstavitelný dělat design bez uživatelů. To je taková výmluva pro to, proč přichází na řadu na začátku každého projektu uživatelský výzkum. Bez uživatelů nemůžeme dělat UX design. Je to no way. A takhle nějak to dopadne, když na toho uživatele moc nehledíme a hledíme na potřeby toho biznisu. Asi se už většině z vás stalo, že jste přišli na e-shop, začali jste si tam něco vybírat a místo toho, abyste si vybrali, co jste chtěli, tak jste si přečetli takovéhle okno a museli jste hledat, kde se zavírá, když v lepším případě zavřít šlo, anebo třeba na nějakém serveru, kde jste si chtěli něco přečíst a místo toho po vás chtěli, abyste se přihlásili k newsletteru. Tak tohle je přesně případ, kde potřeba toho biznisu získat e-mailové kontakty, na které bude posílat newslettery, převážila nad tou potřebou uživatele, že chce nakoupit nebo si něco přečíst. Tak, a teď vlastně, co ten UX designer pro toho klienta dělá? A tady se trošku v detailech rozcházíme s Martinem, protože on pracuje v agentuře a já většinou pracuji jako kontraktor přímo pro ty klienty. Ale vlastně jako ta role je dost podobná. Zatímco UX designer od agentury přijde a zvenčí se snaží od toho klienta získávat informaci o tom, jaký má ve skutečnosti problém, tak já se snažím o to samé vlastně jako zevnitř. Snažím se infiltrovat tu firmu, snažím se vlastně vytvořit si tam nějaký kontakty a přes to poznání té firmy zevnitř se snažím připravit vlastně zadání pro ten projekt. A velmi často přijde klient s tím, že potřebuje nový web a rovnou vám řekne, jak by si představoval, že má ten web vypadat. A naše práce jako UX designérů je říct, OK, a teď se uklidníme a vrátíme se zpátky, proč potřebujete nový web? A velmi často se ukáže, že vůbec žádný nový web ten klient nepotřebuje, že jeho reálný problém je někde úplně jinde a my jdeme vlastně řešit nějaký úplně jiný problém. Nakonec stejně ale postavíme web. Druhý náš úkol vlastně v projektech je, aby to, co zjistíme, jsme byli schopni rozdistribuovat napříč tím týmem. Zásadní problém je, že když pracujete s klientem, tak strašně dlouho se snažíte vůbec pochopit, co říká. Vůbec mu nerozumíte, on používá nějaký divný výrazy, má nějaké svoje představy o tom, že všichni rozumí tomu, jak funguje jeho biznis a ono to tak není úplně pravda. Takže naše práce je v podstatě to, co zjistíme, přenést na zbytek toho týmu. Tady to je úplně superová pozice, protože my většinou úplně jako přetočíme to, co ten klient chce dělat nebo může dělat. A vzhledem k tomu, že my jsme ty, kteří jsou ty překladatelé, tak u nás se ty informace vlastně překrucují a ztrácejí. A protože jsem říkal, že my hájíme i uživatele, nejenom ten biznis, tak to samé, to zjišťování toho, jaký je problém na straně toho biznisu, tak to samé děláme s uživateli. A úplně stejně, jako se snažíme ten svůj vhled do biznisu zprostředkovat zbytku týmu, tomu celému velkému týmu, tak vlastně to samé děláme s vhledem, který získáme od uživatelů. To znamená, že nestačí jenom někde zveřejnit prezentaci o
rozhovorech, který jsme udělali s uživateli, ale snažíme se vtlouct všechno, co jsme se o uživatelích dozvěděli, právě do jiných návrhářů, do interakčních návrhářů, vizuálních návrhářů, do programátorů. A dokonce se snažíme edukovat zpátky toho klienta, aby věděl, pro koho vlastně ty služby poskytuje. A běžně, protože já jsem ten researcher a tohle je z velké části moje práce, tak běžně se mi stává, že mě do laboratoře testovací přijde někdo a řekne po tom testování, že to je poprvé, co viděl živýho klienta, živýho zákazníka. A přitom třeba pro tu firmu pracuje 10 nebo 15 let a dělá pro ní buď obchod nebo marketing, ale prostě u mě se poprvé setká s modelem zákazníka. Tím už jsme se dostali k tomu, jak vlastně probíhá naše práce. Když to vezmu sám za sebe, tak moje práce je akorát povídat si s lidma a potom vlastně dělat nějaké schůzky nebo workshopy, kdy to, co jsem se dozvěděl, předávám dál. A na druhou stranu Martin má trošku širší portfolio toho, co s těma lidma dělá. Nejenom, že si s nima povídá. Teď nevím úplně, co myslíš, ale my kromě toho, že si teda s těma lidma povídáme, tak ještě děláme různé výzkumy, kde jim třeba posíláme dotazníky a víceméně z toho pak stavíme nějaké výstupy, anebo spolu s klientem stavíme nějaké výstupy, co se nám osvědčilo, že je teda lepší varianta, protože ten klient to mnohem líp pochopí. Ono můžete udělat z dat, co se dovíte od uživatele, třeba takovouhle jako krásnou journey mapu, co je v podstatě cesta toho zákazníka nějakým postupem až k tomu, že si koupí tu službu nebo že ji používá. Ale když tohle tomu klientovi pošlete bez toho, abyste mu řekli, co to dělá, anebo to předáte třeba tomu designérovi bez toho, abyste mu řekli, co to dělá, tak on si řekne, jo, to je pěkný, někam to založí a moc se tím nezabývá. Proto je lepší udělat workshop. To už není tak pěkný ten výstup, ale když namalujete jenom ty čáry, všichni přijdou, včetně toho designéra, vývojářů i toho klienta na ten workshop a začnete si povídat, co ten klient jako potřebuje, co jste zjistili, jak to funguje, tak jednak získáte další vhled od toho klienta, jednak mají možnost se všichni vyjádřit, takže mají pocit, že to řešení je i jejich, což zcela oprávněně, a pak taky jako líp chápou, co vlastně tenhle výstup z toho výzkumu je a jak ho budou dál používat. A pak samozřejmě z něho můžete udělat tu pěknou variantu, kterou si klient někde založí do Shannonu. Velmi často ta mapa toho uživatelského procesu nebo toho té journey vypadá právě takhle, že je jenom načmáraná někde třeba na tabuli nebo na kus papíru a do té hezké elektronické podoby se převádí až ex post, ale k tomu přenášení té znalosti dochází právě, když ta mapa vzniká, když se maluje, ne když je už hotová. Takže pro nás je důležitý právě dělat ty workshopy s těma, říkáme, stakeholderama, prostě s těma našima klientama, protože to je to místo, kde se oni něco dozvídají, anebo kde se my dozvídáme něco od nich. Největší problém bývá u těch klientů vůbec je přesvědčit, aby vlastně na tom workshopu se účastnili aktivně, aby něco dělali. A do dneška mě jeden můj klient neřekne jinak než lepíku. Což trošku vypovídá o tom, z čeho se vlastně skládá naše práce. My se pak snažíme to, co jsme zjistili, nějakým způsobem převádět do modelů, protože my se bavíme s reálnými lidmi, ale cílové skupiny většinou bývají velký a musí se popsat trošku abstraktnějiš. Takže my k tomu potom používáme nějaký legrační modely, jako jeden z nich vidíte právě teď, tohle je model, kterým se vlastně snažíme popsat, kdo je uživatel a jakým způsobem vlastně vnímá službu nebo produkt, který pro něj navrhujeme. Takovýchhle modelů uživatelů navrhneme dostatečné množství, přiměřené množství. A aby to nevypadalo, že si opravdu s těma lidma jenom povídáme a pak si nalepíme nějaké post-ity, tak to probíhá spíš způsobem, že dopředu máme definované nějaké hypotézy, o kterých si myslíme, že by mohly, nebo naopak jako nemusely být pravda.
A to jsou většinou věci, které mají zásadní vliv na ten projekt. To znamená, třeba lidi si nebudou kupovat telefon, protože má malou kapacitu paměti třeba. A tyhle hypotézy máme dopředu definované a na konci, když jsme skončili teda s tím výzkumem, máme ty data od těch uživatelů, tak si uděláme takovouhle krásnou tabulku, do které ke každé té hypotéze napíšeme, co jsme se od toho člověka dověděli. A tuhle pak dál pošleme klientovi, aby jednak on viděl, co ty uživatelé říkají, a jednak neměl pocit, že jsme si teda za jeho peníze povídali s lidma u kafe. Já učím na škole na vysoký, kde lidi poprvé se setkají s předmětem designování a nejvíc smutný bývají z toho, že se designuje v Excelu. To je, tím jim bereme vlastně všechny iluze, že se designuje kreslením diagramů a že se designuje zapisováním položek do Excelu. Vždycky říkají, na tohle já jsem se hlásit nechtěl, tohle jsem dělat nechtěl. Já jsem čekal, že budu dělat nějaký obrázky, prototypy nebo něco na ten způsob, ale většina naší práce opravdu spočívá v tom, že se snažíme vytvořit model něčeho a to je většinou tabulka. Ten proces, kterým postupujeme, já už jsem ho trošku nastínil, když jsem říkal, jak přistupujeme k tomu zadání od klienta, tak se mu říká Double Diamond. Předpokládám, že už jste takovýhle obrázek někdy viděli a vychází z toho, že není dobrý řešit příliš věcí najednou. A proto já, když to zjednodušu, tak říkám, že jsou to vlastně jakoby dva průchody tím samým problémem, přičemž nejdřív musíme vyřešit, co je ten problém, a teprve pak musíme vyřešit, jak se ho máme zbavit. A v každém tom kroku nejdřív hledáme možnosti, takže jdeme hodně do šířky, a pak, když vidíme, že už se blíží deadline, tak se naopak snažíme ty možnosti omezovat, snižovat počet alternativ a snažíme se dojít k nějakému jednomu řešení. Takže proto vždycky v každé té fázi je tam zase po nějakém kroku analytickým, je tam nějaký krok syntetický. Většinou první varianta je hledání řešení, rešerše, výzkumy a druhá část je syntetická. Bylo by samozřejmě skvělý projít ten Double Diamond proces víckrát, a za to nás většinou nikdo už nezaplatí. Tak a tohle nejspíš je to, co si pod UX většina z vás představuje. Ale proto, abychom mohli dělat ten Double Diamond, tak potřebujeme něco, co je rychle vyrobitelné, levné a můžeme toho vyrobit opravdu hodně a vyzkoušet si ty varianty. A na to je třeba takovýhle obdélníčkový drátěný model velice efektivní. Jak vidíte, nejsou v něm ani ostré texty. Opravdu si s tím klientem ladíme jenom strukturu nebo si zkoušíme různé řešení pro sebe. A tohle je třeba jako nějaká domovská stránka, ale většinou to není právě z té uživatelské cesty to klíčové, většinou je to nějaká stránka třeba s formulářem, tady to je výpočet pojištění. A když už jsme spokojení tady s takovým drátěným modelem a klient je s ním taky spokojený, tak jdeme o krok dál, abychom si to mohli otestovat s uživatelema a vytvoříme prototyp. Takovýhle prototyp už vzniká spolu s designérem, protože potřebujeme ikonky, barvičky, nějaké fotky, aby to pro toho vlastně uživatele, s kterým to budeme testovat, nevypadalo jako, že mu ukazujeme něco, co je nereálné. Stejně tak v tomhle prototypu si obvykle už napíšeme texty, které stylisticky třeba ještě nejsou dokonalé, ale už říkají to, co na tom webu opravdu má být, takže žádný lorem ipsum, protože na tom se otestovat nic nedá. A opět si samozřejmě navrhneme všechny ty stránky nebo všechny na té uživatelské cestě a nějaké navíc, kde si třeba chceme vyzkoušet, jestli je pochopitelný ten obsah. Když už máme navržený ten design a děláme třeba další projekt se stejným klientem, tak už neděláme design, ale uděláme si takovýhle model, jak to má fungovat. Ten si odschválíme a ten už rovnou jde k vývojářům a na základě tohodle oni nám udělají ten prototyp z těch prvků, co už byly nakreslené předtím. Já možná vám teďko zkazím iluze, protože asi už jste někdy zkoušeli něco testovat nebo jste posílali nějaký svůj výstup na otestování.
A tohle to bývá vlastně nejčastější můj střet s jinými návrháři. Já vždycky říkám, že když se něco testuje, tak se testuje nějaký konkrétní problém a na testování mají jít jenom věci, u kterých si designer není vůbec jistý, jestli je zvládnul dobře, anebo kde si to chce skutečně ověřit. Kde třeba zkouší něco nového, nebo něco, kde pracoval třeba bez dat, nebo v podobných případech. A v takovémhle okamžiku já většinou musím vysvětlit zbytku toho týmu, jak má připravit zadání pro ten test. A já jsem si proto vypučil z metodiky Value Proposition Designu od Alexandra Osterwaldera dvě karty. Jedna je to, co vidíte, ta zelená, tak to je vlastně zadání pro test. A pak k tomu patří ještě druhá, kde se ten test vyhodnocuje a vyhodnocuje se přesně v těchto pěti dimenzích nebo čtyřech dimenzích, které vidíte. Začíná se nějakým tvrzením, který se snažíte buď vyvrátit, anebo potvrdit. Většinou, protože my jsme jako výzkumníci zákeřní, tak my se snažíme vždycky všechno vyvrátit. A pak je druhá velmi podstatná věc vždycky pro to testování. A to je dohodnout se předem na tom, kdy to dopadne dobře a kdy to dopadne špatně. Takže je dobrý si předem stanovit nějakou metriku, podle který se budete rozhodovat. A z té metriky velmi často vypadnou nějaké hodnoty, které není u nich úplně jistý, jestli to je vlastně dobře nebo špatně. Takže ještě dobrý si u té metriky stanovit, jak přesně z toho vypadne jakoby dobrá věc. U té druhé karty, která už vlastně proti tomuhle tomu zadání řeší, jak to vlastně dopadlo, tak se postupuje dost podobně. Tam se zase pro změnu nesnažíme rovnou u toho testu si říct, aha, teď tady blbě kliknul, tak musíme udělat to tlačítko červený a posunout ho víc doleva a zvětšit. Ale snažíme se přijít na to, co se vlastně stalo. Dřív, než řekneme, co je špatně, tak vlastně popisujeme, co se stalo. To, z toho, co se stalo, tak se snažíme říct, kde byl asi problém, že třeba je problém v malém kontrastu, nebo je problém v tom, že není srozumitelný text, nebo něco podobného. A pak se snažíme tohle zjištění trošku zobecnit, aby jsme třeba nemuseli stejným způsobem testovat úplně všechny stránky toho webu, ale vlastně tu samou komponentu nebo část byli schopni opravit úplně napříč tím webem. A tohle je dost vlastně pracná záležitost, připravovat tímhletím formálním způsobem každý ověřování toho nápadu. Ale je to věc, kterou si myslím, že se dá docela dobře zdůvodnit těm zadavatelům a těm klientům, že ten designer není jenom umělec, který pracuje s vnuknutím, ale že to je někdo, jehož práce je ověřitelná a jehož přínos pro ten projekt je třeba i měřitelný do jisté míry. A když Martin říkal, že pro testování se připravují prototypy, tak je dobrý vědět, že testovat se dá vlastně úplně jakýkoliv výstup designéra. A na prototypech se velmi často dá otestovat třeba funkčnost nebo feature set, ale to, co vidíte teď před sebou, tak je velmi rychle nahozená skica. Vlastně na úrovni toho wireframeu, o kterým před chvilkou Martin mluvil, toho hezkého wireframeu s těma šedivýma obdélníkama, tak ten wireframe může vypadat i jako takováhle skica. A na úrovni těchto skic se dá velmi dobře otestovat, jestli představa toho budoucího uživatele se setkává s tím, jaký vy máte koncept pro řešení toho problému. Říká se, že se na tom testuje mentální model uživatele. Takže nebojte se, nečekejte vždycky až na to, až budete mít propracovaný prototypy, ale každý svůj výstup můžete odníst ven mezi lidi a zkusit zjistit, jestli ho chápou nebo nechápou. A je to ještě mnohem horší. Vy totiž nemusíte malovat ani ty skici, ale když máte dobře naladěný tým, jako třeba já jsem před půl rokem pracoval pro jeden startup, který byl fakt, řekl bych, jako dobře promazaný stroj, tak my jsme vlastně nikdy nenavrhovali stránku. My jsme nikdy nenavrhovali, jak to bude vypadat. My jsme nemuseli kreslit wireframe, nedělali jsme grafické návrhy, ale protože se vlastně jenom doplňovaly různé stavy a různé obrazovky do už existujícího systému, tak veškerá moje práce byla namalovat takovýhle nějaký diagram, nějakou mapu
a jednotlivé ty části té mapy vlastně přiřadit k už standardizovaným prvkům, který se použijou na těch obrazovkách. Ale samozřejmě modely můžou fungovat dál i jako třeba dokumentace k projektu a můžou fungovat jako podklad pro právě vytváření těch prototypů. A tohle je taky moje. Aha. se musím podívat. Aha. Když spolupracujete s UX designérama, tak velmi často zjistíte, že nejste příliš kompatibilní, co se týká programového vybavení. Velmi často, když nastoupím do nějaké firmy na nějakou zakázku, tak první věc, co je, tak je, že se snažíme přijít na to, jakým způsobem spolu budeme komunikovat. V agenturní praxi je to snazší než v čistě produktovém designu. V agenturní praxi téměř nenarazíte na lidi, kteří by neměli licencovaný Creative Cloud od Adobe, takže vlastně formáty, se kterými pracujete, jsou pravděpodobně ty, které vypadnou z toho Creative Cloudu. Ale mezi UX designérama jsou čím dál tím populárnější softwary, které vůbec vlastně nejsou kompatibilní s tou světou od Adobe. A ten asi nejvíc oblíbený produkt se jmenuje Sketch. Je to vektorový editor, ve kterém vzniká velká část obrazovek. A kolem tohoto editoru se začala rozmáhat poměrně velká skupina vlastně softwarů, který s ním nějakým způsobem fungují dohromady. Takže když se nám podaří shodnout se na tom, že navrhujeme ve Sketchi, tak potom vlastně z toho Sketche víceméně automaticky přes to, že se na nějakém verzovaném úložišti, třeba na Dropboxu, jenom vždycky uloží ta nová verze, tak se automaticky nahrajou ty naše návrhy do nějakého jiného softwaru, v tomhle případě by to mohl být třeba InVision, a ten InVision podle jednotlivých artboardů, který jsou v tom Sketchi připravený, tak vlastně aktualizuje prototyp, takže ten prototyp nikdo nemusí po každý aktualizaci toho návrhu měnit a dá se ten prototyp jít rovnou testovat. A nejenom testovat, ale dá se poslat klientovi, což je daleko zajímavější varianta, než s ním neustále vlastně si vyměňovat ty grafické soubory. A tyhle ty nástroje jsou vlastně připravený na nějakou vzdálenou spolupráci s tím klientem. Takže my se přes prototypovací nástroje a přes ty nástroje, které ty prototypy prezentují, snažíme dobrat k nějakým zpětný vazbě od toho klienta, čemuž pak slouží třeba nějaký komentáře a podobně. A ten InVision a prototypy, to je jenom jedna část. Druhá část jsou třeba funkční prototypy, ve kterých už se dá naznačovat nějaká interakce a podobně. A to je třeba Framer Studio, který je vyloženě už postavený na tom, že designer musí umět kódovat. Už mu nestačí jenom kreslit obdélníky, už mu nestačí propojovat mezi sebou nějaký hotspoty na obrazovkách, ale musí sednout, otevřít kus kódu a musí do něj ty interakce všechny zapsat. A na té druhé straně, vlastně do toho Sketche, existují spousty skvělých pluginů, které strašně zjednodušují rutinní práci tomu člověku. Takže třeba, když Martin říká, že rád pracuje s reálným obsahem, tak když ho nemáte a potřebujete nějaký pseudoobsah cvičný, tak nedostanete lorem ipsum, ale dostanete díky pluginu Craft, dostanete reálný obsah, který prostě víceméně odpovídá tomu vašemu prototypu. Takže včetně obrázků, včetně strukturovaného textu a podobně. Já bych ještě dodal, že ten Craft umí pracovat dokonce i s Photoshopem. Takže si můžete do toho InVisionu naimportovat i PSDčka a třeba ta aktualizace po změnách toho prototypu funguje taky. Ale s tím Sketchem je to teda o něco mocnější. Jestli budete spolupracovat s UXákama, tak se podívejte na Sketch. Ano, taky doporučuji. Kromě jiného z toho Sketche jde vyexportovat třeba nějaké flow obrazovek, automaticky vám tvoří nějakou knihovnu prvků, které používáte, můžete je znovu používat dokonce, je můžete znovu používat s tím, že třeba máte styl pro tlačítko a každé tlačítko má jiný nápis, ale když změníte na jednom místě ten styl, tak všechny tlačítka se tváří jinak. A nebo chvilku počkejte, ano, to bude brzo v XD.
A protože jsme si říkali, že ta přednáška bude o spolupráci, tak co vlastně bude dělat ten grafik? No, naskýtá se, že může vybarvovat ty obdélníčky, ale to není úplně to, co by grafik měl dělat. Tady máme nějaký seznam a vlastně my bychom se vás rádi zeptali, co je podle vás role, předpokládáme, že jste teda designéři, grafici, toho grafika na tom projektu pro klienta. Jenom abych vám jako pomohl, tak já jsem se na to ptal návrhářů, se kterýma spolupracuju, a Jakub Goldman, kterýho si strašně vážím, na moji otázku, jaký je vlastně jeho přínos v projektu, mi odpověděl, že si ho mám představit jako takovou poloprázdnou temperu. Ale jaká je vaše představa o tom? Co vlastně podle vás vizuální návrháři přinášejí vlastně do toho řešení toho problému, do toho projektu? Teď je ta situace, kdy máte zvedat ty ruce a křičet, že vy víte. Budu vyvolávat. No. Tak je asi nebudeme trápit. My jsme si tady dovolili načrtnout, jak teda ta spolupráce probíhá, když už se tady o ní celý večer bavíme. Od začátku by tam měli být oba tyhle designéři a oba v podstatě začínají nějakým výzkumem. Protože i vizuální designér potřebuje vědět, pro koho to navrhuje a co to vlastně má být a jak by to mělo vypadat. A protože ten UXák je výzkumník, tak on mu je tyhle data schopen dodat. Proto začíná o kousek dřív, provede ten výzkum, nějakou analýzu a pro ten výzkum toho grafického designéra už má podklady. Nicméně spolupracuje s ním od začátku a tak má možnost třeba ověřit nějaké moodboardy, jestli opravdu je vnímají ty klienti tak, jak by je měli vnímat, nějakou cestu nabídne tomu grafickému designérovi pro změnu ten UXák, aby si nemyslel, že má navrhnout jenom tu homepage. Ve chvíli, kdy vlastně začne grafický designér pracovat na těch návrzích, tak UXák mu může pomoct tím, že mu ověřuje ty jeho řešení, jestli opravdu ještě pořád fungují. A naopak grafický designér by si měl pohlídat vývojáře, jestli to opravdu implementovali tak, jak to nakreslil. Tam asi pro mě nejdůležitější slovo z toho slajdu je, nebo z té chvíle, kdy ten slajd visel venku, tak je slovo moodboard. A já si myslím, že to je strašně nedoceňovaný výstup, zvlášť v těch raných fázích projektu. A my jako UX designéři ho většinou vůbec nejsme schopni dát dohromady a přitom je strašně důležitý pro to, aby jsme se s klientem dostali vlastně na one page, jako na same page, na to, aby jsme jako byli schopní mluvit o tom samým a byli schopní sdílet vlastně stejný výrazový prostředky. Takže to je třeba místo, kde já vždycky strašně se těším na tu spolupráci s vizuálním designérem a strašně se těším na výsledek té vizuální rešerše. A to je vlastně start té spolupráce s náma. Jestli... Jo, přesně tak. Tak. Co pak vlastně jako se děje dál? Naše práce je připravit dva modely. Jeden model je statický, což zní strašlivě, a je to takový, představte si takový slovník, kde jsou podstatní jména v obdélníčkách nebo v oválech a mezi nima jsou šipky a na těch jsou napsaný slovesa. V podstatě je to nějaký model konceptu, který chcete dělat, ale v tomhle konceptu neprobíhá žádný čas. Takže se dozvíte takové věci, jako že uživatel má jméno a heslo, a že se dozvíte, že jízdenka má odkud, kam, čas, kdy se vyráží a třeba má třídu a podobně. A tohleto je jeden z těch výstupů, který my děláme, právě proto, že se tam snažíme zaznamenat tu znalost domény toho projektu, který děláme pro toho klienta. Zní to strašlivě, strašlivě děsivě a já se toho na začátku vždycky strašně bojím, protože to znamená popsat něco, co vlastně vy sami neznáte a tak chodíte za tím klientem nebo za uživatelem a ptáte se jich a oni vám doplňují tu slepou mapu. Druhá věc, která od nás vypadne,
je nějaký dynamický model, což je vlastně flowchart, nebo může to mít víc různých výstupů. Kdybych uměl malovat, kreslil bych určitě storyboardy. A to je vlastně průběh v čase naopak. To znamená, co se stane nejdřív, co se stane potom. A s těmahle dvěma věcma my jdeme za vizuálním návrhářem a pak se dohadujeme o to, kdo z nás bude kreslit wireframe. Jestli ten vizuální návrhář, anebo my. A nebo ve velkých týmech se ještě dohadujeme o tom, jestli třeba nenajmeme jinýho specialistu. A to je informační architekt. A tam je úplně ideální hodit kreslení obdélníku na informačního architekta. Takže od nás vyjde popis toho, kde se klient setkává se službou, jak se ta služba proměňuje v čase, vyjde od nás nějaký popis té služby nebo produktu jako takového, vyjde od nás popis toho klienta, což je velmi často výstup, který se jmenuje persona, a já tohle slovo úplně nesnáším a tenhle ten typ výstupu nemám rád, ale je to model uživatele. A pak by se mělo začít navrhovat řešení. A to už je otázka, jestli to je pořád ještě moje práce jako researchera, nebo jestli už je to práce pro nějakého jiného specialistu nebo pro UX designéra. A začíná se velmi často tím, že to, co je nakreslené v těch modelech, se musí nějak prezentovat a zhmotnit. A většinou se to prezentuje a zhmotňuje do wireframe. Ty wireframey jsou vlastně... Z doby, kdy jsem dělal DTP, tak si pamatuju, že se dělali špígly, že se dělali zrcadla. Tak je vlastně na úrovni toho zrcadla. Určuje to, co má jako prioritu, co by mělo přijít nahoru, doprava, doleva. Určuje vztahy mezi jednotlivýma informacemi. A tohle to je velmi často místo, kde mě už se vyplácí jít vlastně spolupracovat s vizuálním designérem. Velmi důležitý je si ujasnit, že vlastně my sice velmi často kreslíme rozhraní s obrazovkama, ale že to nejsou jediný rozhraní, se kterýma ta služba pracuje. Často musíme někomu poslat e-mail, často musíme někomu poslat nějakou SMS-ku, nebo ten člověk telefonuje na call centrum, a k tomu právě slouží ty modely, že my do nich se snažíme zaznamenat vlastně všechny kanály, se kterýma ten uživatel přijde do styku. A od vizuálních designérů většinou potom potřebujeme, aby nejenom, že navrhli vzhled nějaký typový stránky, ale aby navrhli i nějaký styl vizuální komunikace napříč těma kanálama. Věc, kterou se snažíme popsat, jsou úzký hrdla v celém tom procesu. Něco, kde bude mít uživatel určitě velký problémy. A vlastně součástí návrhu je přemosťování těchto úzkých hrdel nebo rozšiřování úzkých hrdel, aby ten uživatel jima prošel. Existuje na to hezký slovo, který mají rádi lidi z biznesu, a to je konverzní poměr. Takže ano, snažíme se zvyšovat konverzní poměr svýma návrhama. Snažíme se, aby co nejméně lidí, kteří byli na začátku toho procesu, tak aby co nejméně lidí odpadlo v průběhu toho, že se snaží dojít na konec toho procesu. Což je asi ten konverzní poměr. A tohle je strašně hezky graficky vyjádřený flow, to znamená průchod nějakou aplikací. Takhle hezky to většinou vypadá, až když už to nepotřebujete. Tady jsme v podstatě v podobné roli jako architekti, kteří můžou udělat krásnou vizualizaci domu, až ve chvíli, kdy už mají vlastně všechno vymyšlené. Většina naší práce je opravdu ta, kdy jsme mistr lepíci a kdy kreslíme s tuškou a fixem prostě po papírech a po různých zdech. A opravdu z nás spíš padají diagramy nebo nějaký neumělý obrázky. A tohle to je naprosto krásná věc, kterou můžeme odevzdat nakonec tomu klientovi, aby si to zarámoval, vyvěsil někde jako památku na to, že s náma celým tím martýriem prošel. A velmi často tyhle ty diagramy vlastně nemůžou dobře zachytit úplně všechny průchody tím procesem. Takže se skutečně dělají hlavně proto, aby se zpětně zdokumentovalo, jaký jsme udělali krásný výstupy, a většinou nejsme schopni tuto obrazovku namalovat nebo tenhle ten výstup namalovat sami.
Lidi si představují, že tohle je náš výstup velmi často a očekávají ho. A teprve potom si myslí, že nastoupí ta druhá fáze, a to je zvětšování těch obrazovek a zjišťování, co na nich vlastně je. Tak a tohle je ukázka, co jsme konkrétně dostali od grafického designéra jako formulář. Náš vstup pro grafického designéra byl samozřejmě nějaký drátěný model, ale také informace to, že tohle je jako nejdůležitější konverzní bod na té stránce a jakmile tohle nebude fungovat, tak v podstatě jsme to celý dělali zbytečně. My jsme s tímhle nebyli spokojní, zejména proto, že v tom formuláři nejsou vidět ty pole a taky to tlačítko je tak nějak úplně mimo všechno ostatní dění. A tak jsme mu poslali zpátky tohle, že tohle byl ten náš drátěný model a že bychom to chtěli nějak víc podobně. A proč jsme to chtěli víc podobně? Ono samozřejmě je to podložené nějakými výzkumy a tohle je formulář, teda vlevo vidíte formulář, kde jsou prostě ty popisky vedle těch polí, ideálně ještě zarovnané úplně daleko a ty modré tečky, to jsou fixace očí. Takže ten člověk se musí dívat na jednu, na druhou stranu a ještě když ty inputy nejsou vidět tak pěkně, nebo teda ty formulářové pole, nejsou vidět tak pěkně jak tady, tak ani nemusí přijít na to, že to je formulář. A naopak to, co je jako na té pravé straně, tak tam už ten popisek toho pole a pole samotné jsou u sebe, takže to relativně rychle vyplní. A když je to tlačítko ještě ideálně jako rovnou pod tím posledním polem, tak to velice rychle odešle a nemá s tím takový problém. Takže pokud je formulář na té stránce důležitý a není to jenom takový ten napište nám, protože na kontaktní stránce má být formulář, tak je dobré se jim zabývat trochu víc. Stejně tak to je to, o čem už mluvil Martin, že ten vstupní kanál na tu stránku a ta stránka samotná by měly nějak navazovat. Takže tady je třeba banér, který vede na tuhle stránku a vidíte, že ten člověk, který viděl ten banér a kliknul na to, tak se nezděsí, že co je tohle, kam jsem to přišel, protože tam vidí stejný prvek, vidí stejný brand a nemá problém pokračovat v konzumaci toho, protože mu nenabízíme něco jiného, než na co přišel. Kdyby na tom banéru bylo vyhrajte auto a na stránce by bylo nechcete k nám jít pracovat, tak by asi s tím měl trochu větší problém. A dneska je hodně populární vlastně neskončit s návrhem vlastně obrazovek, ale dneska je populární skončit s designovým systémem. A dostali jsme se do velmi zajímavé situace, kdy vlastně existují na různých platformách už vlastně jako hotové knihovny různých komponent. Takže spousta projektů se dá dělat, když to trošku přeženu, tak v podstatě bez vizuálního návrháře. Že v podstatě je to Lego, který poskládáte dohromady. A vlastně je snaha i na úplně běžných projektech, aby to, co se navrhuje, aby byl systém, aby vlastně se snižovala ta nutnost úplně na každou úpravu zvát toho vizuálního návrháře. Ale ten vizuální návrhář společně třeba s interakčním designérem by měli vytvořit nějakou knihovnu komponent nebo návrhové vzory nebo různě se tomu říká. A na základě téhleté knihovny se potom vlastně už skládají ty obrazovky dál. Je to vlastně dobře, protože to pomáhá jako třeba design manuál udržovat nějakou konzistenci, zvlášť když třeba na tom projektu pracuje víc různých lidí, nebo když na tom pracuje agentura a ty lidi se střídají. Když se na tom projektu pracuje dlouho a vy mezi tím musíte dělat na nějakých jiných projektech, tak abyste věděli, co můžete dělat. Zároveň je to ale fakt skvělý v tom, že vy můžete dneska velmi rychle poskládat něco z nějakých cizích komponent. Akorát většinou narazíte na to, že zrovna ten váš problém, ta vaše knihovna, kterou jste si vybrali, neřeší. A potom musíte vymyslet, jak to udělat, jestli máte tu knihovnu lámat, jako jestli máte trošku přiohnout, anebo jestli si máte vymyslet svoje vlastní komponenty nebo vůbec zahodit celou knihovnu a pracovat na nějaký vlastní. A třetí asi zajímavá výhoda je, že tyhle knihovny velmi často nekončí jako grafické prvky, ale
jsou propracovaný až na úroveň kódu. To znamená, že to trošku snižuje i nároky na vývojáře, protože vývojář, když to zase trošku přeženu, jenom otevře tu knihovnu a kopíruje z ní kusy kódu a skládá je pod sebe. Takže tímhletím způsobem velmi rychle je schopen potom implementovat jakýkoliv rozhraní, který připravíte pomocí té knihovny. Což nevím, jestli jsem dobře skončil jako jo, určitě. Optimisticky, a že se bez vás obejdem. Ještě je dobré, když navrhujete třeba tu knihovnu, jednak znát to médium, pro které navrhujete, protože jinak vám hrozí, že třeba navrhnete knihovnu a nenavrhnete jí všechny stavy, třeba nenavrhnete, jak bude ta věc vypadat na mobilu, což když to navrhujete pro web, tak je docela problém už dneska. A druhá věc je konzultovat to s vývojářema, který to pak budou převádět do té živé podoby, abyste nenavrhli něco, co bude problém technicky implementovat, nebo to nebude fungovat na všem, kde to fungovat má. Tady je nějaké shrnutí, kde byste měli spolupracovat, minimálně tady byste měli spolupracovat i s vývojářem, i vlastně s tím UXákem. A tady máme další příklad, opět máme navržené od grafika. Takhle vypadá web, je pěkný, sleduje poslední trendy, takže tam máme velkou fotku a máme tam písmo, které téměř nemá kontrast s pozadím, takže si ho asi nikdo nepřečte, protože tak lidi nečtou. Jenomže my jsme potřebovali a z výzkumu jsme zjistili, že aby lidi na takovéhle stránce něco provedli, tak potřebují dvě věci. Potřebují mít možnost se poradit a potřebují mít možnost si prohlédnout další realizace. A na téhle stránce jsme získali další realizace tady v tom pravém dolním rohu. A tlačítko pro možnost se poradit je někde daleko, daleko pod tím šedivým nečitelným textem. Nebyli jsme s tím úplně spokojení. Ono se říká, že vlastně ten wireframe je jenom nějaká jako hrubá skica a že vlastně vizuální návrhář se jim nemusí úplně řídit. Nemusí. Ale to, co ten vlastně wireframe přenáší, je ta prioritizace těch prvků a ty vztahy mezi nima. A jinak to, jestli je něco velký, jestli je to vlevo, nebo jestli je to nahoře, vlastně není zase až tak důležitý. Ale to, na co Martin vlastně poukazuje, že tady se vlastně jako tomu UX designérovi nepovedlo dobře udělat svoji práci, protože nevysvětlil tomu vizuálnímu návrhářovi, co ten wireframe vlastně obnáší. A je strašně snadný říct, že je to problém, vlastně toho vizuálního návrháře, ale z mýho pohledu vlastně jako zklamal ten UXák, protože to nedobře předal. Děkuju, já bych se chtěl jenom zeptat na tom wireframeu, v podstatě tam ale žádná prioritizace v podstatě není, že jo? Protože ty tlačítka tam sice jako jsou, ale přesně jak tam byla ta fotka, tak jako ono z toho vůbec jako už z toho wireframeu mi nevyplývá, že by to mělo mít nějaký jako význam a předpokládám, že kdyby to mělo mít jako opravdu význam, tak to tlačítko bude třeba aspoň odlišený, nevím, stínem, barvou, nebo tak, záleží na tom wireframeu, že jo? Oni ty tlačítka teda jsou odlišený od stínem. Ono to asi není vidět na tom projektoru. No, prostě v celé téhle stránce, kdybychom si ukázali, to je nějaký jako prototyp, tak tady ty tlačítka jsou jako nejtmavší věc na celé té stránce. A druhá věc je, že tady k tomu samozřejmě byl jednak nějaký jako popis a nějaké jako předávání, ale pojďme na další věc, oblíbenou. Schovávání ovládacích prvků. To asi všichni znáte, to je screenshot z LinkedInu a samozřejmě ta vrchní verze vypadá mnohem líp, protože tam není spousta věcí, ale než na ni člověk jako nenajede na něco, na co jde kliknout jako myší, tak vůbec neví, že tady na té stránce si může něco upravit nebo třeba nahrát fotku. A další věc je, že na dotykovém zařízení nemáte šanci si na něco najet myší. Takže je dobré s tím počítat a navrhovat ty rozhraní tak, aby bylo jasné, co se tam dá dělat. Existuje na to takové pěkné anglické slovo affordances, jakože to rozhraní samo říká, co s ním jde dělat.
Další ukázka, tohle je newsletter od Google, který má taky krásné miniaturní nečitelné písmo, které nemá žádný kontrast, takže ono se to stává i v dobrých rodinách. A tady máme ukázku, na které není nic špatně, naopak je tam všechno dobře, protože někdo myslel na to, že je potřeba navrhnout i jiný stav, než když je ten formulář zobrazený poprvé, ale jsou tam i nějaké chybové hlášky, které obvykle byste měli dostat i od toho UXáka, kde budou a co budou třeba říkat, nebo jak jsou důležité. Ale i kdyby ne, tak v designu je dobré navrhnout, protože ten developer je jinak hodí někam do vyskakovacího okna nebo úplně nahoru, někam, kde si nikdo nepřečte. A zrovna pro MailChimp je asi hodně důležitý i to, že tam je ten opičák. A toho opičáka by UXák rozhodně nenamaloval, takže tam vlastně to, co je nejdůležitější a čím se ta značka a ten produkt odlišuje od všech ostatních, tak je vlastně něco, co je to vlastně jakoby ta esence, tý experience z toho UX, ale je to věc, kterou vlastně dodává až vizuální návrhář. Tady máme další takový stav, co obvykle nebývá první z těch, co se prezentují klientovi, a někdy se na něho nemyslí vůbec, a pak když v takovéhle službě nic nemáte, tak tam přijdete, je tam velká bílá plocha a vy vlastně vůbec nevíte, co máte dělat. Což není ani jako dobrá experience pro toho uživatele, ani jako dobrý design, takže je dobré na tuhle stránku myslet a navrhnout jí. Opět byste ji od toho UX designera měli dostat, co na ní bude a co vlastně dělá. A když ji nedostanete, tak byste měli křičet, že teda nevíte, nebo víte a navrhnete ji sami. Každopádně z designu by tato stránka vypadnout měla. Podobně jak třeba chybové hlášky, že spadnul server, nebo že stránka nebyla nalezena. Říká se taková, a podle mě to není legenda, protože jsem to slyšel přímo od člověka z Google, říká se, že vlastně jednou testovali, nebo když testovali svoji homepage, takovou tu jenom s tím jedním polem a tlačítkem, takže u toho seděli lidi a koukali na to a nic nedělali. A když se jich zeptali, proč teda jako nezačnou s tou stránkou něco dělat, tak se na ně dívali a říkali, čekáme, až se to načte. A to je vlastně jakoby ten problém prázdných stavů, nebo empty state page, kdy vlastně dokud tam nejsou výsledky vyhledávání, tak není poznat, k čemu ta stránka je. U Google to dopadlo tak, že jsme si zvykli, že takhle vypadá, ale my ostatní asi nemáme takový luxus prostě vydržet tak dlouho, než si na nás lidi zvyknou, a je daleko pravděpodobnější, že někdo otevře nějakou stránku nebo aplikaci, zjistí, že prázdná vypadá divně a zase ji zavře a už se nikdy nevrátí. Takže empty states jako start produktu je vlastně něco, na čem hodně záleží, jestli ten člověk u toho produktu už zůstane nebo ne. Obzvlášť se to týká aplikací nebo dneska moderních startupů, které vlastně stojí na tom, jestli lidi začnou používat nebo nezačnou, tak v podstatě tenhle onboarding, který ukazuje, co s tou prázdnou aplikací dělat, je to nejdůležitější, co na začátku navrhujou, protože na tom závisí, jestli jako budou mít prostor ještě vyvinout zbytek toho produktu nebo ne. A takový oblíbený nešvar, strašně moderní, jsou různé tlačítka, které nevypadají jako tlačítka nebo jsou neodhalitelné. Jediné takové tlačítko je to modré. A pak tady máme takové šedivé, co je zrovna z knihovny, z toho materiál designu, které ale třeba v testech nám často vychází takovéhle tlačítko, že na něho lidi nekliknou, i když si ho všimnou, protože řeknou, že to je neaktivní. Protože šedivé tlačítka, když jsou takhle světlé, většinou bývají, nebo často bývají neaktivní. Takže je dobré si na to dávat pozor a pídit se potom, jako co to tlačítko dělá, kam patří, jak je důležité, což opět se dovíte od toho UX designéra, a podle toho ho navrhnout. Tak já, když jsem mluvil o tom, že jsem researcher a že vlastně se specializuju, tak vlastně moje práce by na začátku mohla skončit tím, že odevzdám ty modely a už si s tím musí poradit ostatní návrháři sami. Ale já jsem trošku zákeřnej, protože tím, že na začátku říkám, jaký jsou cíle toho projektu,
tak já si to pak nakonec dojdu ještě zkontrolovat. A k tomu vlastně slouží v průběhu toho projektu různý uživatelský testování. To znamená, že my vezmeme výstupy návrhářů a ukážeme lidem, kteří budou pravděpodobně ten produkt používat. A nejhorší věc, co můžete udělat, je říct si výborně, teď to projde testováním, počkám si na výsledky a pak s tím něco uděláme. Protože to, co to testování skutečně přináší, je naopak jako váš zážitek, váš prožitek toho, že vidíte, jak někdo s vaším návrhem není schopný dál pracovat. Takže já vám vřele doporučuji, pokud se dostanete k fázi testování, tak se rozhodně nechte zlákat, udělejte si čas, vemte si sebou notebook, sedněte si na celý den do testovací laboratoře, sedněte si za zrcadlo nebo si sedněte k obrazovce od kamery a sledujte, jak uživatelé zápolí s těmi vašimi návrhy. Věřte tomu, ale stačí vám často jenom jednoho uživatele vidět a pak už vlastně víte rovnou, co chcete dělat dál s tím svým produktem a všechny vaše otázky ohledně toho, co člověk umí zvládnout, co nezvládne, tak se rozplynou. A doporučuji kromě návrhářů vždycky, aby přišli i vývojáři. A doporučuji, aby přišli i produkťáci, doporučuji, aby přišel ten zadavatel. A zatímco před mnoha lety, když jsem vlastně začínal s testováním, tak byl velký problém vůbec někoho ze strany zadavatele vlastně dostat do té laboratoře. Tak dneska je to naopak. Dneska zjišťuju, že když mi přijde 10 lidí na celý den do malé černé místnosti bez oken, že to je trošku problém uklimatizovat. Ale vřele doporučuji, vemte sebou investora, vemte sebou produkťáka, vemte majitele firmy, vemte zadavatele a sedněte si s ním na celý den do laboratoře. Co tam uvidíte? Uvidíte buď to, co jste viděli před chvilkou přes zrcadlo, anebo aspoň uvidíte záběr na to, jak se člověk tváří a jak váhá, jak mu nejde na něco klepnout, jak se snaží na něco najet myší. Uvidíte obrazovku, kterou jste navrhli a můžete, i kdybyste třeba nepracovali tak sofistikovaným způsobem, jako když jsem mluvil o test card a o hypotézách a o metrikách a o nastavení toho, kdy ten test projde a kdy neprojde, tak minimálně, když uvidíte reálného živého člověka se svým vlastním výtvorem, tak jste schopni ještě spoustu věcí zachránit, než půjdou ven. A ještě než úplně skončíme, tak bych chtěl říct, že uživatelské testování není věc, která prodlužuje a prodražuje návrh. Vy to testování můžete použít i k tomu, že zjistíte, kde jsou problémy a pak se rozhodnete s nima v návrhu vůbec nic nedělat. To je vůbec moje nejoblíbenější řešení. Když třeba navrhujete nějaký systém typu zákaznická péče nebo objednávka pro nějakou velkou korporaci, tak se rozhodnete, že už to stálo tolik peněz a času, že už prostě na tom nic upravovat nebudete. A jenom na dobu, kdy spustíte ten projekt, tak posílíte call centrum. Nebo připravíte účtárnu na to, že bude hodně reklamací faktur. A tím máte problém vyřešený. Protože velmi často ten uživatel nemá jinou možnost, než se zžít s tím vaším výtvorem. To byla krásná tečka. Já mám ještě perličku, jak díky UXákovi ušetřit mnohem víc. A to je ve chvíli, kdy si ho najmete úplně na začátku projektu a on vám zjistí, že ten projekt nikdo nechce a vůbec ho nebudete dělat. Tak děkujeme. Děkujeme. Pane, vám děkuju a dám šanci publiku zeptat se na nějaké dotazy. Dobrý večer, já mám dotaz. Vy jste na začátku, na úplném začátku, svým způsobem shodili AB testování, tak nějak jste naznačili, že nemá žádnou nebo téměř žádnou relevanci. A tak já se vás chci zeptat, proč by vaše uživatelské testování relevanci mít mělo? Já jsem to AB testování hodně shodil, ale spíš je těžký ho udělat dobře. Když jsem pracoval v Seznamu, tak se třeba AB testovaly výsledky vyhledávání.
A úplně nejtěžší bylo ty výsledky vlastně očistit od nějakých externích vlivů, typu toho, že jde něco zrovna v televizi, nebo že se změnilo počasí, nebo že na nějakém sídlišti překopli kabel. A tyhle ty drobnosti měly vždycky strašně velký dopad na ty výsledky toho testování, toho AB testování, toho statisticky průkazného testování. To, co vlastně se testuje uživatelským testováním, není statisticky průkazný. A tím testem, vlastně kvalitativním, ne kvantitativním, jenom hledáte, s čím může teoreticky nebo prakticky mít nějaký zamýšlený uživatel problém. Takže vám nejde o to, kolik lidí s tím problém bude mít, ale jde vám o to, aha, tadyhle v tom místě to není úplně srozumitelný. A je na vás, jako na designérech, abyste se rozhodli, jestli s tím něco dělat budete nebo ne. Velmi často si prostě řeknete, že ne. Z běžného uživatelského testu, který, já nevím, si pozvete 6 lidí, s každým strávíte skoro hodinu, tak vám vypadne kolem zhruba asi 50 až 70 věcí, které byste měli řešit. A většinou to není ve vašich silách. Takže já pak většinou doporučuji fakt se zaměřit jenom na to, co zdůrazňoval Martin, že cílem toho zadavatele je vydělat peníze a získat zpátky několikanásobně peníze, který investoval do nějakého designu nebo do nějakého vývoje. A takže byste se měli primárně soustředit třeba na ty úzký hrdla typu toho formuláře, který Martin ukazoval. A když projdete pár takovýhlema testama, tak si vytvoříte takovou zkušenost vlastně designérskou, že už tyhle věci budete sekat, aniž byste jako nad nima nějak víc museli přemýšlet a budete je dělat většinou dobře. No, to je velká výhoda. Ale nebudete se muset spolíhat jenom na vlastní intuici nebo na to, že žijete v nějaký bublině. Já třeba těžko ve svém okolí najdu někoho, kdo neumí dobře pracovat s počítačem, a tak já klidně bych jako byl pro to, aby rozhraní byly daleko víc avantgardní, ale když potom přes rekrutéra se dostanu k průřezu české populace, tak je pro mě kolikrát velký překvapení, co já už mám zažitý, že už je vlastně bezproblémový a stejně s tím ty lidi pořád ten problém mají. Takže jde o to, že to není statisticky průkazní, není to jako relevantní, pokud vy sami jako designéři si neřeknete, aha, viděl jsem, že to je problém a zkusím s tím něco udělat. Nic víc vlastně to kvalitativní uživatelské testování nepřináší. Můžu ještě k těm AB testům. Ono, my jsme ani tak nechtěli úplně shodit, že AB testování je úplný nesmysl a nikdo by to neměl dělat. My jsme spíš chtěli poukázat na to, že přečíst si cizí AB testy a říct si, že ano, oni měli zelené tlačítko, které funguje výrazně líp, tak jdu a přebarvím všechny moje zelené tlačítka, teda červené tlačítka na zelenou, nedává smysl. Proto pojmout třeba tady tu přednášku, takže bychom vám ukázali 40 věcí, jak dopadly různé AB testy a řekli vám, ano, tohle je to UX, takhle to udělejte a bude to dobrý, nám nedávalo smysl, proto jsme to takhle řekli na začátku, ale nemělo to vyznít, takže vůbec nikdo v žádném případě by neměl dělat AB testování. V podstatě z výzkumnického pohledu design je hypotéza a je potřeba ji vyvrátit. Dobrý večer. Já se chci zeptat, v podstatě jste UX předhodil jako takovou disciplínu komunikace mezi všemi těmi stakeholdery, ale zmiňoval jste vlastně na začátku toho projektu, že se tam konají nějaké ty workshopy. Jakým způsobem potom byste doporučoval, nebo jakým způsobem takhle přistupujete k tomu ve vlastních projektech, ke komunikaci mezi, řekněme, těmi vývojářemi, ke komunikaci potom s tím designérem a řekněme s těmi businessmeny v průběhu toho projektu? Jak to jakoby potom pokračuje dál takhle ta komunikace a jestli máte třeba nějaké k tomu tipy? Děkuju. No, chceš mi poskytnout čas nebo chceš poskytnout čas? Dobře. My k tomu přistupujeme tak, že jelikož jsme agentura, tak máme nějaké projekťáky, ale nefungujeme stylem tak, že všechno přehodíme na projekťáka a designér jenom designuje pak obrázky, ale úvodní meeting s klientem, teda ve chvíli, kdy už teda víme, že to budeme dělat, ne úvodní meeting, kde se jdeme bavit o tom, jaký bude budget, je takový, že tam je i designér, i UXák. Většinou tam máme developery a pokud teda víme, že tam bude potřeba tvořit hodně obsahu,
tak si bereme sebou i nějakého copywritera nebo tvůrce třeba jako videí, obrazového materiálu. Takže od začátku na tom projektu jako pracují ty lidi, kteří pak budou v kontaktu i s tím klientem, ale takové to vyměňování podkladů už jde přes projekt manažera, případně accounta. To už je spíš o tom, jak se těm lidem říká, my to máme spíš jako v jedné osobě, my jsme relativně malá agentura. Takže ano, od začátku tam prostě jsou zapojeni všichni a stejně tak na ty workshopy se snažíme jednak klientovi říct, koho tam potřebujeme, takže po té úvodní schůzce třeba víme, že budeme potřebovat lidi z obchodu, nějaké právníky, jejich interní vývojový tým, někoho za ně teda, a že tam budeme potřebovat nějaký lidi z call centra, který jako dělají tu podporu a potkávají se jako s těma problémama na každodenní bázi, tak se prostě ten workshop zvolá, tak kdy se tam můžou potkat všichni tyhle lidi. Nevím, jestli jsem zodpověděl. No a když vlastně odhlídneme od té agentury a podíváme se na to, jak to vypadá zevnitř té firmy, tak já se snažím vždycky, aby každý projekt startoval s takovým minimálním týmem a vždycky, jako snažím se, aby tam vždycky byly zastoupené tři role, často je jich tam zastoupených víc, ale ty tři role, které jsou důležité, tak je business, to znamená někdo, kdo si říká třeba produktový manažer, anebo někdo prostě, kdo má největší zájem na tom, aby to dobře dopadlo právě po té obchodní stránce, podnikatelské stránce. Pak určitě jinak bych tam nebyl, je tam potřeba někdo za design. Nemusím to být já, může to být libovolný jiný designer a já tam pak klidně můžu do toho vstupovat jako jenom ad hoc, když někdo potřebuje data jako researcher. A ten třetí člověk, který v tom týmu má startovat, je někdo, kdo rozumí technologii, aby tu obchodní a tu návrhářskou stránku byl schopný vyvážet tím, jestli je to realizovatelný. A tyhle ty tři lidi by měli sestavit koncept. A když ten koncept mají hotový, tak ten tým roste. Oni tam zůstávají a kolem nich roste vlastně další a další množství lidí, jako většinou na všech těch stranách, i na straně toho biznesu, i na straně toho návrhu, ale hlavně na straně toho vývoje. Na straně vývoje to roste vždycky nejvíc. A je tohle odpověď? Nebo? Díky. Já bych ještě doplnil, že hlavně dobré tam mít člověka, který má pravomoci rozhodnout. Hlavně ve velkých firmách se docela často stane, že jednáte s člověkem, který si ty věci jde za někým schvalovat a on to buď není schopen jako předat, anebo třeba se jenom prostě pošle mail tomu nadřízenému a on nerozumí tomu problému, nikdo mu to nevysvětlil a pak tam vznikají jako zbytečné třeba průtahy, anebo ten projekt kvůli tomu v podstatě jako zkrachuje, že tam není ta komunikace, takže je dobré na začátku toho projektu si ujasnit, jako kdo má pravomoc o čem rozhodovat a minimálně na ten vykopávací workshop, kde už se řeší, jako co to bude, mít člověka, co o tom může rozhodnout. Takže to je vlastně zároveň rada. Jakmile narazíte na to, že klienta zastupuje někdo bez rozhodovací pravomoci, tak z té zakázky vycouvejte. Pro mě tím řešením v těchto případech bývá to tu firmu infiltrovat, prostě přijít si tam říct o práci zevnitř. Máme kolegové se na mě smějou, protože přesně tohle jsem před půl rokem udělal v jednom vydavatelství s tím, že už budeme hotoví. Před časem mi skončila smlouva a teď teprve se vlastně díky tomu, že to dlouho trvalo, nebo vinou toho, že to dlouho trvalo právě dospět k nějakým rozhodnutím, tak teprve teď vlastně se ten projekt rozjíždí. To může být dost demotivující. A kdyby toho půl roku ta firma měla platit agenturu, tak se pravděpodobně nedoplatí. Takže rozhodněte se, který z těch modelů je pro vás vlastně příjemnější. Děkujem za odpověď. Má někdo další dotaz? Tak já bych se chtěl ještě zeptat, tohle to, co povídáte, je jako hrozně hezký, ale pokud máme klienta, který prostě je relativně malej, má prostě tři vývojáře, třeba nějaký e-shop, tak prostě tam není jako šance tohle všechno prostě protlačit, minimálně ne ze začátku. Tak jak vlastně začít u nějakého takového klienta, co doporučujete prostě jako postupně? Jo, já vždycky, když chci někoho přesvědčit o tom, že design má nějakou hodnotu, tak toho člověka přivedu k nějakému testování uživatelskému. Vždycky začínám úplně od konce. A ten člověk si řekne, aha, jo, to je špatně, viděl jsem toho člověka na vlastní oči, pojďte to předělat. A
v nějakých dlouhých iteracích se časem dostaneme k tomu, že tenhle ten klient začíná být přístupnější těm našim designerským metodám. Že si řekne, aha, tak možná než to začneme dělat naostro, si nenecháme udělat grafický návrh, ale zkusíme si nechat nakreslit nějaký wireframe, nebo OK, tak mezi wireframem a návrhem by ještě mohl být třeba prototyp a budeme testovat ty prototypy. A tímhletím, touhle jakoby salámovou metodou a od konce, kde jsou nejvíc cítit ty ušlý peníze, tak touhletou metodou já toho klienta po dlouhý době dostanu do toho stavu, že on potom vlastně kope za ten proces designerský sám a je to on, kdo si potom vynucuje účast různých specialistů. Ale když máte jednorázově zakázku a máte vlastně klienta, který v tom modelu dospělosti, jako o něm mluvil na začátku té přednášky Martin, je vlastně někde v těch spodních patrech, tak je vlastně jako otázka, jestli nemáte být stejně pragmatický a nejít třeba po různých best practice, snažit se minimalizovat prostě místa, ve kterých se dá objevovat, ve kterých se dá udělat nějakou chybu. A tomu zase pomáhají nějaké techniky jako minimum viable productu nebo něčeho podobného. A to vlastně asi docela jako může fungovat. Ještě se mi hodně vlastně daří, když mám tenhle ten typ klientů, u kterého nemůžu tu firmu na rok infiltrovat a prostě snažit se zevnitř jí trošku jako proměnit, tak se mi daří přesvědčit toho člověka, který má největší sílu při tom rozhodování. Většinou je to u malých firm majitel a nebo někdo vysoce postavený v managementu, ale většinou ten majitel je vlastně dobrou zárukou toho, že když jemu vysvětlíte, proč ty věci chcete dělat tak, jak chcete, tak on většinou nechce riskovat tu svoji firmu a dovolí vám postupovat třeba v nějakém hodně osekaném módu, ale dovolí vám prostě projít všema těma krokama, který vy chcete. A já s malýma firmama spolupracuju docela běžně, jako třeba tak 3-4 malé firmy během roku obsloužím. A většinou to dopadne tak, že od nás vypadne otestovaný prototyp a ještě třeba 2 roky zadarmo odpovídáme na e-maily, cože jsme tím mysleli a že to teď momentálně implementují. Ale podle mě to je úplně v pořádku. Já bych ještě doplnil, že jedním z těch zdrojů dat pro toho UX designéra může být třeba i ta analytika, kde třeba u malého e-shopu může velmi rychle a snadno zjistit, kde utíkají ty lidi, třeba proč odejdou z košíku, proč si nekoupí nějaký produkt, když už jsou na tom detailu. Takže tady může přijít na to, že třeba je špatně navržený ten detail produktu, protože sice tam přijde jako 1000 lidí a přijdou jako z dobře cíleného trafiku, ale nikdo si to nekoupí. A tohle může, jednak mu to netrvá dlouho, takže pro toho klienta to není drahý, a on když tohle opraví, tak mu to může přinést jako velký nárůst zisku a on si tím může uvědomit tu hodnotu, že ano, zaplatil jsem malé peníze jako tomu designérovi, zlepšil jsem tady tu jednu drobnou věc a je to takovýhle nárůst a pak mu můžete říct, no a kdybychom to jako udělali pořádně všechno, tak si zkuste jako představit. Takže v podstatě ta možnost za nás, a my se to tak jako snažíme dělat, je nechat si v podstatě ten design na sebe vydělat. Že opravíme jako malou věc nebo navrhneme nějakou malou spolupráci, na které si to jako zkusíme a když to pro obě strany jako má hodnotu, že my v tom netopíme času, že prostě se to nevyplací a ten klient vidí tu hodnotu, že mu to něco přináší, tak v té spolupráci pokračujeme. Ještě se dá vlastně říct, já jsem vás možná vyděsil těma záběrama do té testovací laboratoře, ale mně se občas taky stane, že prostě klient řekne, že mě nebude platit za nájem nějaký nemovitosti, vlastně strašně velký zasedačky, která je po většinu času nevyužitá a řekne, OK, já vám zaplatím váš čas a pojďte něco udělat s náma. Tak já se prostě normálně seberu, vezmu si sebou prostě svůj notebook a zápisník a telefon a jdu na to místo, kde ten klient poskytuje tu svoji službu. Takže úplně běžně třeba u e-shopu výdejna balíčků, prostě tak si tam sednu a předávám balíčky. Když zvedají telefony, tak si sednu a poslouchám, nebo když umím, tak i se snažím odpovídat. A třeba když jsem pracoval v Seznamu, tak protože má poměrně hodně široký portfolio a já jsem se snažil pochopit, co že vlastně dělá, tak jsem běžně řešil takový ty problémy, se kterými si helpdesk neumí poradit. Tam je prostě
já nevím, asi 10 lidí, kteří zvedají telefony a odpovídají na e-maily lidem, kteří ztratili heslo, a pak se stane něco, s čím oni si buď nemůžou poradit, protože nevědí, nebo by to trvalo strašně dlouho a jim by klesaly prémie za to, že prostě obsloužili tolik a tolik klientů, a nebo je to něco, co oni vědí, že nesmí vyřešit. Třeba jakože někomu ukradnete účet a chcete ho zpátky dostat k tomu člověku, tak to prostě oni nesmí vyřešit, protože to je proti interním předpisům. Takže já jsem potom si od nich bral tyhle ty problematické stavy, abych právě pochopil, jak ty uživatelé fungují a jak vlastně řešit ty jejich problémy. Takže vždycky jde tu metodu vlastně použít v nějaký gerila podobě. Ať už jsou to workshopy, ať už jsou to výzkumné metody, navrhovat fakt můžete na tabuli. Jako nemusíte nutně si na to kupovat drahý software. Ještě jedna šance na otázku. Já myslím, že chcete-li se zeptat osobně, tak pánové tady určitě chvilku zůstanou po skončení semináře, takže máte možnost se jich osobně zeptat. Já vám moc děkuju, že jste přišli, i za Honzu Titmana, který tady s náma dneska nemůže být, který se s vámi na semináři domlouval, a děkuju. Tak my taky děkujeme. Děkujeme.